Dobrý den, tak pokud nemáte náhodou účet na Google, tak si ho jednoduše založíte a to tak, že jdete na adresu plus.google.com, tam si zadáte své jméno, příjmení to určitě máte, zvolíte si uživatelské jméno, potvrdíte heslo a tak dále, jak se to se zakládáním účtu dělá. No a pokud jste si účet vytvořili, tak se na něj přihlásíte, což by neměl být takový problém, protože to je úplně standardní přihlášení jako na jakýkoliv jiný účty. A jakmile přijdete na Google+, tak si dáte do vyhledávání Jan Kraus, ono vám to najde Jana Krause nebo show Jana Krause a vy si mě přidáte do kruhu, do jakýhokoliv nejlepší třeba fanoušek nebo něco takového a tím máte ten základ připravený pro Hangout. No a na svojí profilové stránce ve stanovenou domluvenou dobu si počkáte, jakmile se objeví vpravo jednička, kliknete na to, přijmete pozvání ode mě na Hangout a je to. No, a je to. Tak to je Hangout a vidíte, tady se můžeme sejít společně 14.3. v 16 hodin a můžete se ptát, na co chcete a jak chcete. Ještě jednou opakuju, 14.3. v 16 hodin na Hangoutu nebo na Pokecu, prostě na Google+. Budu se těšit a shledanou.